Bachmut padne, říká Hindustan Times a dva ukrajinští vojáci. Pokud bude z naší strany protiakce, tak to možná ustojíme. Předvídat vývoj válečné situace je nemožné. Myslím, že Bachmut s největší pravděpodobností padne. Chápu, proti které zemi bojujeme. Ukrajinští vojáci v Bachmutu přiznávají, že pád města je bezprostřední. Ukrajinští vojáci rozmístění v Bachmutu hovořili s tiskovou agenturou AFP o svých útrapách. Ukrajinští vojáci v Bachmutu říkají, chybí nám munice a profesionální drony pro průzkumné mise. Již 6 měsíců se ruské síly snaží dobít Bachmut v Doněcku. Rusové zintenzivnili bitvu o průmyslové město a jeho jednotky získávají půdu pod nohama. Výhra v Bachmutu dá Moskvě první velkou cenu po měsících otevírá cestu k dobytí posledních zbývajících městských center v Doněcké oblasti. Vůdce proruských separatistů z samozvané republiky Doněck, Denis Pušilin, řekl, že prakticky všechny cesty do města byly pod paldou Ruska. Oni, Rusové, mají určitý úspěch v určitých směrech a v jiných oblastech stojíme a oni nemohou postupovat, protože domy jsou zničené a hoří. A musíme zaujmout nové pozice, a aby se udrželi, takže je tam malý pohyb, někdy dopředu, někdy dozadu. Dá se říct, že každý dům a každá ulice je pokryta naší krví. Našemu dělostřelectvu se nedaří potlačit jejich dělostřelectvo. Máme nedostatek munice, nedostatek profesionálních dronů, které by mohly provádět průzkum, kde se nachází jejich vybavení a dělostřelectvo. Oni mají pocit, že jsou beztrestní. Něco málo přes měsíc máme značné ztráty. Nedostatek personálu na pozicích, což vede k nedostatku spánku. Venku je zima, prší, počasí se neustále mění. Neustále ostřelování, neustále přepady pěchoty, všichni jsou na hraně. Jsme poněkud utlumení. Necítíme podporu od našeho dělostřelectva. Jde o pěchotní jednotky.